Dobrého večera, ludstvo. Je úterý 14. května 2024 a začíná nám dnešní zpravodajská etapa. A dneska Game Marshall, epizoda 129 nebo 139, 139 nebo 129, byla tam devítka, je to 129. Tak. Mýho týdenního zpravodaje, herního, zapomněl jsem si dozapnout jeden knoflíček. To je nekázeň, rozbitá ústrojovka, pořadovka, všechno se rozsypalo. Dneska si postěžu na pár věcí, pár věcem se vysmějeme a některé věci vás budou, doufám, i zajímat, čili pojďme začít rovnou, čili desktop scale. Kupte si moje hadry! Nejprodávanější kolekce Tartaruska z Elgato Eternal k 30. výročí Doom a Doom Eternal je zatím nejprodávanější, jak říkám, takže mrkněte na to. Mikinka s kapturom, bez kaptura, tričko panské, tričko z dámské, jak to poznáte? Na tom náhledovce jsou buba. A samozřejmě nezapomeňte, do letního počasí, kšiltovecu falusovu. Steel Range kolekce, včetně tílek, protože začíná být kurně vedro, dneska jsme dali 23 stupňů, vše fajné. A pak klasická kolekce s Monty Phoenixem, trička, mikiny a speciální Raging Phoenix workoutový tílka, protože nechcete být mačky, chcete šikanovat ty špatné lidi. To je všechno k tomuto plugu, děkujeme Vixovi, že nám hodil přímo zvačku do chatu a začneme. Věc, co mě vytočila zhruba dnes, protože včera vyšla a hráči doznali zrady. Ano, gameři, ta nejvíce utlačovaná společenská třída, opět dostali tlačeno. Toto je Homeworld 3, podívejte, jak úžasně ten trailer vypadá. A pak zjistíte, jak dopadl Homeworld 3. We are in the middle of an unfolding crisis. Hyperspace has been weaponized. Proximity alert. Reposition. Full burn. Adjust your axis. Nowhere is safe. Master Bus is still throwing up faults. It's getting thick out here. The interference levels are building. That's not interference. It's the Queen. She's coming for us. Vicious girl. There is nowhere you can go. It's an ambush. Enemy strike craft coming in fast. Alert! Hostile strike craft engaging. We need cover. They're all over me. Jestli dostanu copyright za ten krátkej kousek adagio pro smyčce. The losses. Alert. We need cover. Taking turret fire. It hurts. Controller lead. But I don't want to forget them. Get us out of here. Even in victory, there is loss. May the burden remain. May it remain. Group 1 assigned. Move to location. Position noted. Moving now. Enemy detected in zone. They're coming right at you. Waiting for orders. On my mark. Go! Firing. Good hit. Ship destroyed. Attack run set. Missile on. Target in range. We are locked in. Targeting strike craft. Good hit. A vy nevíte, co přijde teďka. Vy nevíte, co teďka přijde. O, úžasný trailer, zremixovaná smyčcová klasika adagio pro smyčce. Homeworld, jo, to hlavní téma Homeworldu. A nyní skutečnost. Hodnocení 53% Homeworld, jak je to možné? Drazí přátelé, ta hra je skam. Ta hra je podvod. Pojďte se podívat na nejvíce hodnocenou recenzi tady nahoře. Nezajímá nefiltrovat dle jazyku. Je to nedovolí v češtině nastavený filtry, co? To je zmrd. Ne. To je zmrdovina. Zobrazit více. Jste přežili všechny užitek. Fuck off. Dobře. Dva můžou hrát tuto hru. Říkajte, že tu recenzi smazali. To snad ne. A padlo to ještě méně na 49, tak.
Tak jedeme. Spoilery. Moje pre-release byla kolektor edice Advance Access. Zjistilo se, že bakeři, fig bakeři, protože ta hra byla kickstartovaná, nemají povoleno recenzovat hru. A další spambot! And here I tell you to kill yourself. A to stihnul zabanovat Raynor rychlejc. Zahrál 12 hodin, dokončil kampaň na hard, dokončil dva hardmore skirmiše a pár plně difficult wargameů. A je tam jedna hodina idlingu. Jděte si koupit staré hry, stojí zhruba 5 USDček, dají se namodovat a remastery jsou naprosto boží. Nebudou vypadat tak dobře jako tenhle, ale budete mít lepší hry s lepšími mechanikami. Lepší příběh, větší varietu lodí, multiplayer, který za něco stojí a větší komunita a obrovskou knihovnu modu, který to dělají zajímavě. A teďka, jakožto Figbacker neboli Kickstarter hry, žádný ze slibů nebyl vyplněný. Doslova nula, jakože absolutně nula ze slibů vývojáři nesplnili. Měřítko hry není větší, balistické mechaniky jsou nonexistentní, Railgun Frigata byla odstraněna ze hry, a jízdící systém, nevím co znám, je irrelevantní, protože hrajete zhruba 15 minut. Jízdící systém je persistentní damage na lodích. A je taktéž nonexistentní. Místo toho lodě dostanou takový tiling efekt, což je vlastně, jako kdybyste vzali hráběma. Tohle jsou všechny feature accessy, které zmiňovali posledních 5 let, nejenom ve hře. Co se týče pohledu stratega, funguje mi resubscription animace výborně. Toto je horší než první strategie pro děťátko. Není zde žádná strategie. Vytvoříte si blob a zautočíte na nepřátelský blob, čili žádná taktika, žádná strategie. Koukejte na video, jak ukazuje kombat. Kapitální lodě neboli velký lodě se nehýbou, nejsou žádné únikové manévry. Útoční lodě dělají oválové formace, vůbec se nesnaží vyhýbat se palbě, prostě nic. Co z pohledu Homeworldu, nikoho to nezajímalo. Je Homeworld hra, kde očekáváte mezihvězdný čaroděje, a je to ještě víc Duna než Duna, rozumím. Toto je lore shredding na úrovni midichlorianů. Je to skurvená dětská fanfikce, nice. A Imogen falls into solutions to their problems, yeah. Cože? Mary Sue charakter? Blastuje to lore is Deserts of Karak. Charaktery jsou kategoricky stupidní a interesting. Jsem zvědavý, když se dozvíme, že se do hry dostalo Sweet Baby, protože tohle to je. Tato hra je regresivní selhání v každém jednotlivém bodě, který můžete změřit výjimo grafiky, která nás nezajímá, protože Homeworld vypadal... Jedničku, když si teďka pustíte, tak vypadá suprově. Tato hra je nádherné selhání. 20 let staré hry, který vývojáři udělali v garážích, mají hlubší mechaniky, lepší příběhy a mnohem víc věcí, se kterými si můžete hrát. Je to horší než tyhle 20 let staré hry ve stejné sérii a lidé, co byli zahrnuti ve vytváření této hry, se na ně nemůžou ani podívat. Čili nekupovat, koupit si starý remastery, takže označuju Homeworld 3 za absolutní fail. A mě to teda jako bolí hodně, protože zahrál jsem to demo a říkal jsem, hele, tohle je Homeworld, cítím z toho Homeworld, ale bylo to demo, takže samozřejmě, že jo, demo neukáže dost a... Tohle to je první špatná Homeworld hra, bratři. Jednička a dvojka byly skvělý, Deserts of Karak byl taky super. Takže po 20 letech existence Homeworld je zabitej trojkou, která je pravděpodobně... Developed by Blackbird Interactive. Což není Sierra, že jo, jako dříve. Blackbird Interactive je kanadské studio pro vývoj videoher se sídlem ve Vancouveru. Tak pojďme si udělat malý profiláček na ně. Studio. Meet the team.
Oh no. Cože, CEO je nějaká Katie Findley. Proč vypadáš jako palec od nohy, Hektory? Yep. Proč Vancouver, Kanada? Dobrá otázka. Don't! Čerpačka objevena. Až se divím, že jsem tady ještě nenašel keci o tom, jak jsou strašně inkluzivní a úžasný. Současný projekty Homeworld 3. Yeah, it's a fail. Minecraft Legends. Oh! Hard Spaceship Breaker. Oh. Earthless. Počkej, chcete mi říct, že Homeworld jste dali těmhle lidem, co udělali Minecraft Legends a Hard Spaceship Breaker? Těmhle lidem dáte tak milovanou sérii, jako je Homeworld na udělání. Rozumím. Oh, oni, počkat, oni udělali i Deserts of Kara, který byl dobrý. Jenomže to bylo před 7, 8 lety. Něco mi říká, že se priority studia změnily. Crossfire Legion! Garbage. Minecraft Earth? Garbage. Project Eagle? Does that even exist? Cože? The Women in Game Design Scholarship? Ah, ano. Jejich komunitní programy. Well, there it is. The Women in Game Design Scholarship. Oni rozdávají laureát, nebo jak to nazvat, jako scholarship, na to, že jste žena v game designu. Mimochodem, vy, co umíte fyzionomii jako já, tato lebka, není kavkaziánská nebo pro bělocha. Toto není. This is a, you know, tato tam tvar lebky, odkač, yep. Takže Homor 3. Inkluze zabila další sérii. Miluju tento svět! Nenávidím tento svět. Spalte mě na popel. Uhořte mě. Burn me. Ano, jistý pan v letadle, který je zpět, ale proč masakra Manban, by ji nazval magickým slůzkem. Ano, čete, ano. Takže, pojďme si pustit něco zajímavějšího. Proč jsem vám pouštěl Scorpions Winds of Change? Před začátkem streamu, protože Regiments, singleplayerová wargameovka, kterou já a Bobby máme oblíbenou, vydává svoje první velké DLC, které přidává nové národy, včetně Československé lidové armády. Let's go! Česlá! Ja pierdole, můj děd! Ano, Kanada taky. Tornu na science. Vyšlísni si to na Steamu. Tenhle trailer je Česla kosící Frantíky a Nailavit. Ano, v tomto nádherném traileru jste mohli jak Čechoslováci nakládat. Moje povolání je ublížovat lidem za peníze, to je pravda, ale proč se mi neodeřili? Tady je skoťák, ale polskej, počkej, nechceme polskej, chceme náš. Challenger. Deutsche Qualität. Polen. Sovětische. British, ne, to není British, co to kurva za mač. Je. Regiments je dobrý. Je to takový wargame z Lidlu, ale konečně to rozšířili o něco. A nyní tedy Winds of Change, klik. Nyní přináší žabožrouty. A co je tohle to za označení? To jsou Maďaři? I think that's Maďarsko. I think, zjistíme. More Germans. More Americana. Nebo to jsou vlastně Nizozemci, ne? Ty měli taky Black Hawky. The French! A my, i starasnicema, je, a 58 jsou vymodelovaný na pěšácích, jo. Nice. A, msta. A MXko,
To byl Roland nebo to? Oh no! Close up na the Frenchman! Ho ho ho! He's got a famas! Ho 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 ho! Oh no! Mon Frenchit! Oh no! Armée de terre! Ano, pozemní vojska, proto lítáte! A Gepard. Takže co obsahuje toto DLC? Francouzi, ano, no Dutch, vlastně Dutchmeni jsou, jo. Holanděn, Dutchman, Nizozemec, don't care. Kanaďani a Čechoslovák regimenty. Nový taktický zbraně, Helibor troops, čili výsadkáři. 50 nových vozidel, it do be good. Yeah. Procedurálně generovaný operace, takže doslova infinitely replayable wargame singleplayerová hra. Oh yeah. A vychádza? Za nedlouho. Čoskor. Ano, ta helikoptera je Gazilla. Hon. Kterou můžete znát ve službách Rodézie. By byla využitá daleko lépe. Tři Blue for národ, jeden Obfor. Perfectly balanced gigačedi. Ano, Česla si podá všechny tři Blue for národy. Francouze, Nizozemce a tvoj Kanadu. To jsou vlastně Francouzi, jenom divní. A Francouzi jsou v základu divní. Perfectly balanced, Bobby. Čechoslováci versus Tadle Verbež. Pojej! Mě tohle budou tím pádem Kanaďani, protože ty taky mají leopardy. Ech. Když letadlo pilotuje pes, je to UAV nebo ne? No a... Bratia! Čo? Francouzi, Nizozemce, Kanadu, což jsou Francouzi, Nizozemci dohromady. Pojej! Jedno Československo má sílu 3 Francouzů. Tak jest. No a jdeme dál. Pojďme trošku boomshootit. Boomshooty má Turfult rád. Toto je Morta. A už jsem to zahlíd, hodil mi to Vix, hodil mi to Vampirák, hodil mi to... Možná i Raynor to po mně hodil. A je to velice abstraktní... Diego de la Costa hra, můžeme říct, ve first personu. Pohleďte. A něco mi říká, že to je taktéž GZ Doom, protože GZ Doom je... nesmrtelný. Hello! Ne, to nebude GZ Doom. I'm a night lad. Hello! Je hodně houbiček požito při tvoření této hry samozřejmě. Ale tohle vypadá jako GZ Doom, ale... Šemík přežil! Sombrero plechové, ano. He's got a gun! What? Ten revolver dělá Garand Ping. Phil Videk vrací úder. Ten revolver dělá Garand Ping. Mante, mu tam gámku to, jak mante. Konečně lever action. Brnk. Je to takový Don Quixote, co? Akorát hardcore. OK. Ale co to je? V roce 2025 vyšli sněte na Steamu. Nonlineární FPS... Nonlineární FPS, kde kombinujete akci, exploration, dungeon crawling a blablabla. Což na to říká Steam? Scumhead Osiol? Já, čeština není podporovaná, nečem překládat. Je to GZ Doom? Tell me. Ježíš, ten lore k tomu. Mining Village of Kozanoda. OK. Ale bude hrozně zdegenerovaný, co? Huh.
Yep, there it is, je to GZ Doom, yep, yep, je to GZ, já to říkal. Fucking hell, Doom hodlá být forever alive. Jesus, goat in service of Nod. Koza Nod. Tři kurátoři už zrecenzovali tento produkt, jak je to možné? Vychází až v roce 2025. Snad si sami sobě nedali pozitivní hodnocení. I mean! Je to hrozně, na mě je to moc abstraktní, jo? Double řemdík, typo. Ale asi to bude, to je hrozně tripit. Ten, to chce čuchnout si lepidla a ještě to zalepit voskovkou. Don Quixote na houbičkách, jo. To bychom byli. A hádejte, co jako na draka. Minule jsem vám představil Trench Tales, neboli takový nový Necrovision, ale v třetí osobě. A co by čert nechtěl, hned potom vyšel novej trailer. Už pořádnej, oficiální, velký, nejenom takový to hej, děláme hru. Tak pojďme na to jít, protože první světová a paranormální jevy. Je co v podstatě ve dvou hrách, ne? V Necrovisionu a v Mortiru. A v Mortiru snad ani není to paranormální moc. Já si Mortiru už nepamatuju, takže... Yes, only the dead have seen the world. Oh no, it's the Weltkrieg! But a different Weltkrieg. Piklaube puč. Ty handheld kulomety, ty vole. Self-loading, everything is self-loading. Soldier, Shrine Discovered, je to Soulsovka 3, 2, 1 teď. O co? Mutant Chronicles the video game. Ano. Jsme Soulsovka, vidíte, rolujete. A mi vypadá to dost solidně grimdark. Nemáš filtr na masce, debil. Literally Cursed Gun Simulator, ano. I see no Rose. There are Rose, teď ty v tomhle tom traileru roloval. And there it is. Neživý vedle. Grim Dark verze Verdu. A there, to by to bylo, aby hra neměla svého Juggernauta. Kde Šošat? Dead. A taky Garant Ping. Co to je s těma Garant Pingama dneska na Game Marshallu, tí vole? Talking Dams a je to na Unreal Engine 5, kdo by to čekal? A je to kickstartovaná hra, to už jsme se zčekali. Mein Herr, that Austrian Corporal is reading from the Thule Society book of paranormal stuff again. Oh, just let him auto. What is the worst thing that could happen? Oj vej, démoni. Nebudem v rychlosti mrhnout teda na ten jejich Kickstarter, tam jsme se nekoukali minule. The Trench Tales. Vydělali! A ještě mají 22 dní, wow, tak to vydělali nějak rychle. A budete mít Havrana jako společníka, wow. Takže ano, příběhový gameplay, jasně. The World of Verdun, not Verdun. Tu máme dál, atmosféra, estetika, no tak to jsme z toho vyčetli. Gothic to je as fuck. Tento anděl objímá artillery shell. It's basically Warhammer. Choose a target and pray to Saint Mother of Heavy Artillery. Actually svatá matka těžkého dělostřelectva. Tohle je Warhammer, jenom spoof. Tohle je spoof na Death Corps of Krieg, že jo? He's just Bosnian, ano. Je prostě bosenec. Oh no. Bosňáky.
Karabiněr. To hodně fictional zbraně. A přesto. Frenchies in the trenches. Zničitelný prostředí jsme viděli? Weapon upgrade na customizaci. Tohle je ten handheld Maxim, to je tak funny. Vidíte se, mini MG15, Maxim based. Hlavně, že ne Maxim cringe. Granata pošla, enemigo. Tohle má potenciál, it's chaos guys, it's chaos. Jo, je to. It's basically... tohle to může být literally in universe 40k věc, co se někde na nějaký planetě Impéria stala. To je to prdel. Takže a chtějí v březnu 2025 hru vypustit. Mně se to líbí. Snad se jim to nepodělá. Unreal Engine 5 umí být pěkně nepřátelský oproti vývojářům, co nevědí, co dělají. Help it, mom, mama, ma, mom, what? Please artillery. Simply chaos creek, perhaps. Případně. Což takhle. Nová paradox hra, takže to pravděpodobně bude shit, ale je. I like to hope, I like to believe. Pojďte se opět podívat na Star Minera, jednou jsme si ho už ukazovali. Simulátor vesmírného kopáče, jinými slovy. Rock and Stone. Build your miner's fleet. Welcome to the interstellar wilderness. The key to exploiting the wealth hiding in these lifeless rocks out here is your ability to build and expand your drone. Space Ostrava. Equip your rigs to fit the specific task ahead. To vypadá odpudivě. Have mining lasers, power generators, thrusters, and more at your disposal. And don't forget that a solid defense system is crucial out here if you ever want to make it back home. To už bylo na Marshall. Ano, před zhruba minutou jsem řekl, že už jsme si to ukazovali. More nimble vessels. Je tady nový trailer. A massive behemoth packed with firepower. It's all up to you, really. As your fleet expands, you can research new modules and tools to get your vessels running at maximum efficiency. Behold, box. In order to maximize our profits, you'll need to build a fleet big enough for the job ahead. Něco mi říká, že Paradox to nechá vypustit zase o rok dřív, než by mělo a celý se to sesype. Když je to slibujou frajáři, 2024, no, takže vám čas ubíhá v tomto roce. Jde o to. Jestli ten core gameplay loop, nebo to, jak budete provádět tu těžbu. Jak to bude zábavný. Also aliens. That's aliens. Puke. Takže v té hře bude shooty shooty, neodpustí si shooty shooty. It is what it is. Problém je, že Paradox strašně dlouho nevydal nic hodného peněz. A to by vás bylo lehce děsit. Jo, radši si počkáme na Falling Frontier, což je actual war strategie, ale vypadá cool. A evidentně, víte čemu natrhne Falling Frontier prdel? Homeworld 3, protože Homeworld 3 je garbage. A není Stompy Stompas. Možná jste to viděli v náhledovém okýnku, já vám to předu teď. Pojďme se podívat na nějakou mech hru, která není od Battletechu. Mimochodem taky od Paradoxu, ano, u Paradoxu ještě zůstaneme. Paradox Interactive, Mechabellum, Counter to Victory. Early access na Steamu. Je to válečná hra with mechs a už nějakou dobu je v oběhu, od roku 2023 a teď do toho vychází Counter for Victory. Já jsem to nehrál, neměl jsem o to nikdy zájem, ale pojďmeš to. Očuchač. Welcome to the war zone, Commander. It's not Supreme Commander. And adjust your tactics for each round. And never. Tomuhle říkám obrovský problém. Tohle je kurva malý měřítko.
Give your opponent the upper hand. A deep tactical wargame, bratře, tohle vypadá jak mobilovka. Good luck out there. That's the same voice, ano, jeden člověk dělá všechny Paradox trailery, imagine that. Budget cut. Jo, už jenom to, jak se to hejbe, je to autokombat hra. Proč to existuje? To je autokombat hra. Jak to můžete nazvat hlubokou taktickou hrou? Žádná taktika není. Absolutely not. Toto dostává ještě tolik podpory a neustále to vydávají. A ten trailer je lajkovaný. I absolutely love and adore this game. I have 300 hours in it. It's so much fun. If you have played any autobattlers, then... Ten člověk neironicky říká, že hrát autobattlery je dobrá věc. Bot, doslova bot comment. Za druhý. Autobattler není hra! Nemůžeš nazvat hrou něco, co se hraje samo. Delete this. Každopádně. Měli jsme zde Regiments. A já už jsem od vývojářů dostal finální verzi Warning Orderu. Ano, vychází 23. května, já už ji mám k dispozici. Všechny kampaně, všechen příběh. Pojďme si zase spravit náladu, protože Warno vypadá, že konečně bude hotový. Po kurva dlouhý době, takže behold! A vibujte. Oh look, it's Pripyat. Tohle je hlavně pro co-op a multiplayer. Protože, ano, General Mod tady je. A v tom mailu, co mi poslali, je to jako Total War. Na což jsem já řekl jenom, co jsi to řekl. Jakože vývojáři mi to poslali, že to bude jako Total War. A to jim nevěřím, protože General Mod ani ve Steel Divisionu, ani ve Wargameu nebyl Total War. So, press X to doubt. Ja pierdole Abrams. Bradley, kurva. A už to vypadá, že ve hře budou fopka konečně. MLRS. M270 rocket launcher. Světová mapa tam bude. Já vím, jak funguje ten General Mod. Dostali jsme už v předchozích hrách. Ano. Jak by řekl Herdin, stíhač tanku Bradley. A ještě tady nemáme... samopaly Paladin, že? It is Royal Navy! A už to vibuje. Gimli zvolil správnou volbu. Brp. Nevím, proč tam dávají ty first person záběry, takovou kameru ta hra nemá, ale OK, no. Mamiga! Yeah.
animovali extrakty z tanku po výstřelu. Nice. T-55, kurva! Tornáda! S kazetovkou! Very legal now, yes? Uf. Я пердоле. Сварта, я им годне. И финальный релиз tedy 23. květen. Markněte si kalendáře, chcete-li. Full release day, takže plnej single player, plnej multiplayer a všechny národy už. Nejsem si jistý, jestli soudruzi z Eugene System, původní tvůrci Wargamu, dali Čechoslováky do základu. Ale je, vím, že tam jsou Američani, Britové, Francouzi, Sověti, Poláci, Němci. A Belgičani, ty tam jsou teďka. Uvidíme, čo dál. Nemůžu tyhle hry hrát, čumím na jednotky a nehraju. Se mi stalo v prvním Wargameu, protože byl tak cool a tak novej. Mimochodem, abyste se cítili staře. Ano. Warno vyšlo 20. ledna 2022, 10 let po prvním wargameu European Escalation. Jo, je to 12 let, co vyšel první wargame. Tohle to jest pokračovatel. Jo, tohle to je ten Army General mod. Přijde vám tohle jako Total War, mě teda ne. Tohle jako, to není. To není. Hlavně bijete se o Německo, takže... Generál Richter! Mein Herr! Leopard 2A4. Challenger 1. Jsi na tahu. Aufklärungsbataillon 5! Draster se podíval. Nizozemsko, Belgie, Polsko, Československo, Francie, Británie byl mentioned by the devs a 100% confirmed. Perhaps Austria, Canada, Hungary and Denmark will be delivered. Maybe. Jde o to, jestli tam jsou... A to jsou některé staré screenshoty. Ja pierdole, věž Abramsa léčí. Ja... Umí taky léčta. Je, zase Francouz. Ein... Le Commis? German Commis? Standard German? Standard German? Phantom, kurva. Paladin? Ano, ano, tohle podle té soudružky na Twitteru. Samopal Paladin. Civilisti, ty vole. Zase gazely? Příbuzný hry, no, s tím Regiments. Mirage. AMXO. Kobry. Fal... Ty vás máš svojnech Falcon. Eagle. Turfulc, nespí. A tohle je Dozer francouzsky. Chieftain. Chieftain? Nebo Challenger? Chieftain. Yep. Momentální hodnocení je 78, celkově 82, takže lidi jsou ještě jako jí. A pak jsou tady přichystaný nějaký rozšíření. Takže jako už si na nás chlapci chystají DLCčka, jo? To není úplně Country Roads od nich. Každopádně, jo, 23. je to venku, konečně! Warno. Tak, a abychom pokračovali v našem Grey Zone loreu, drazí vývojáři nám právě shrnujou, jaký byl první brief. Takže
Yeah. Hello, Gray Zone Warfare fans. I'm Corey, better known as the Devil Dog Gamer, one of the community managers here. Ano, Devil Dog Gamer dělá komunity manažera na Discordu Gray Zone Warfare, which is nice. Here at Mad Finger Games, and I'm happy to bring you our first. Já vám dám titel. In this briefing, we focus not only on the game, but also on the community, answering questions, highlighting achievements, and helping you better understand Gray Zone Warfare. Hlavně, co se bude měnit, protože řekněme, že máme s tou hrou pár problémů. Hot fixes, which covered everything from server crashes to GPU crashes, also adding the ability to wipe your character to change factions to play with your friends, and also solve the pesky no head and container issues that plagued many of our users. Along with that, we are also working on our first patch with a long list of fixes. If you are having issues of any kind in Gray Zone Warfare, we have a large topic sheet that lists all the fixes the community. Big problem, you tell Mr. Fish! Performance increases. While we can't guarantee that these fixes will work, Prase! We have had many reports that these fixes have either solved or improved the gameplay for them. This is only a temporary solution, as we are working hard on optimization and server fixes to get everyone running and enjoying Gray Zone Warfare. We at Madfinger are committed to getting everyone in GZW and having all players have an enjoyable experience. Škup, škup. If you've been logging hours in GZW, you might have heard this a few times. Negative. All birds are in the air. Yep, yep, yep. ...of the issue and working on solutions. This is an unintended side effect of the amount of solo players, which are more than we expected. But as a community, we can make everyone's trip a little easier in the meantime. When at the FOB, communicate to your fellow faction members where you are going. Many will likely be traveling to the same POI. To bych chtěl, aby v hadu to ukazalo, kam kdo letí, no. When leaving a POI, talk to your other faction members and let them know you're returning to the FOB. Many would likely join you in the... Tohle jenom dočasný řešení. ...chopper, it's three less people calling for a bird for pickup. While these aren't ideal solutions, sometimes working as a team can breed better results. We have been seeing your reports about the aimbot AI, and the developers are looking into it and possible solutions. Jo, aimbot, já mám krásnej klip. Krásnej klip na Shadowplay zaznamenanej. Jak AIčko umí čítovat v té hře. Engage you, don't stand and fight. Try to break its line of sight. If you immediately run behind a bush or foliage to hide, the AI likely saw that as your last movement and will engage the bush knowing you are still behind it. This also goes for running quickly around a... Ne, já mám daleko lepší klip. ...stopping to heal. The AI assumes you are still behind that building and will begin to suppress it, likely leading to a death. Instead, break line of sight and continue to put more... Takový základní rady pro baby's first shooter, ty vole. The AI will eventually move to your last position that you were spotted by them, so be aware as they will attempt to reacquire you. This will allow you to reposition and... No jo, děti neumějí rozdíl mezi cover a concealmentem, no. Also note that if you stay in one position for too long, you can become surrounded, so shoot and move. Ammo selection in GZW is crucial, and I wanted to take the time to explain the ballistic mechanics along with giving recommendations on which ammo you should use until unlocking more. We are aware of the lack of performance on 9mm and shotgun rounds, and we're working hard to get... Brother! 9mm lack! 7.62 Tokarevem, jedním nejvíc spicy pistolovým nábojem, jsem zezadu přišel k AIčku s tím tlumenem T-51 Norinko Tokarevem a musel jsem ho zezadu do hlavy trefit čtyřikrát, abych ho zabil. Does not work. Standard. The AI and players all work on a vital organ and blood system, and each bullet, when penetrating the body, leaves a temporary cavity that can spread damage outside of the initial bullet path. Repeated shots to a limb of an AI or player will not increase blood loss, as an artery can only really be severed once. Shots focused on vital areas will either result in a coma on players or instant death. For 5.56 weapons, I suggest running hollow... To koma se nám ještě nepodařilo nikdy vylečit. ...point boat tail ammo when running the first town, as there are less... A jo, ano, Bobby říká správně, máme u AIčko potvrzený, že může vykrvácet. Nasypali jsme jednoho z mrda a po chvilce jsme slyšeli, jak tam udělat... ...then moving to M193 when moving to other POIs, as it's a good balance of pen and damage. After leveling up Gunny, M855 and M855A1 will be your go-to ammo when encountering AI and players. For 545 weapons, PS ammo is the go-to in unlocking Turncoat and using AK-74s. Once you unlock Turncoat rank 2, BT ammo will be suitable for players. After maxing, P and BS ammo will be more than suitable for general AK-74 use. For 7.62x39 weapons, please at the start use SP ammo. The US ammo has an incorrect description, and US ammo is actually a subsonic round. SP ammo is good enough to use until unlocking PS ammo, which is better all around for player and AI situations. After unlocking more rank, you will get access to BP ammo, and this is perfect for all situations. For 7.62x51, the M80 will be FAL AI engagements and some precise Dejte mi FAL. After unlocking M80A1, it should be standard use due to its unarmored and armor pen it can carry.
Once you unlock M61, that will be more than enough to take on players and AI. For 754R, you will only have access to PS at the SV98, tu jsme třeba ještě nenašli. On players with well-placed shots. After Artisan rank 2, you will get access to 7N1, which will increase... Ne, točkej, tohle je Mozin. To je Mozin, ty vole. Unlock Artisan rank 3, you will get access to 7N3... Is Mozin! ...round of the series. This will become your go-to not only against AI, but armored players as well. We currently do not have any details to share or ETAs on any updates, but the developers are dedicated to getting everything in GZW to an enjoyable state, at which point we can start adding quality of life additions and more to the game. As community managers, it is not only our responsibility to be active in the community, it is also our job to report on what the community... Co třeba nábojový pásky do Simonova, aby byly ve hře, ...issues or suggestions. We painstakingly read every post and thread on all socials and make a very detailed... Jednou jsem se vzal v Simonov a zjistil jsem, že není jak přebíjet. I can promise your voices and concerns are not going unheard. We would also like to introduce a new area in our Discord. Your voices are not unheard. Záběr na masový hrob. Co tím chtěl Devil Dog Gamer říct? GZW community briefing. This is a place where you can ask questions or post content with a chance to have your questions answered in the community briefing or you having your content featured. This game and community is fueled by you and we want to include you as much as unheard. This community briefing. And we thank you for your support of Gray Zone Warfare and your patience. In the next episode, we will cover not only community questions but also new information and upcoming changes. Until Bobby. Tohle vypadá na latest and greatest AIčka. Full army. A jak 30, to je jak 38 tohleto, jestli si pamatuju dobře? Budou mít, co, to je zastava, ty vole? Tohle toho granátometu vepředu. To je Fort Norint tohleto, jo? Takže tam už jsou full army guys, nice. Co jsi tam dělal, ty vole? Taky tam jednou musíme, no, jo no. Questions, but also new information and upcoming changes. Until then, stay safe and remember, every move matters. Nice. Takže jak vidíte, já ještě dodávám ke GZVčku. Hra utržela obrovský úspěch. Jak 38 je Vito, tak to nevím, který, jak byl to. Někdo tady psal 154. Don't care. Don't care, Kami lovers. Madfinger Games má, haha, plný prsty, práce, nabijím betečka, bliať, ano, braně trasný. A vypadá to, že to bude go to hra, no, bojím se, jak to bude po tom půl roce s tím vipem, protože já nechci to hrát celý znova, prostě nezajímá mě vipování. Tam musí být něco, co mě přesvědčí, abych to hrál i po tom vipu, protože já. Mohu potvrdit, tam rušno u nich v kanclech. Opět palačínka s obligátním připomenutím, že bydlí 10 minut od jejich kanclů. Ano, ano, chápeme. A když to hrajeme s Bobem, tak když se to AIčko totálně nešitne, já ten klip teďka nebudu hledat, protože v Shadowplay tam, jak 130 to byla, OK. Tak, je to super. A, no, mně by stačilo prostě tu na nových zbraní, nový prostředí, střídání dne a noci má prej přijít. Bobby mu se povedlo odchytit konverzaci borců, který věděl jako trošku dohlubejc, že ty velký updaty mají být právě po tom půl roce, kdy má být ten jakoby vibe. Asi z toho důvodu, že se rozsype svět, protože má pak přijít počasí, má přijít den noc, čili svítilny a nočka. Bobby říká, jestli budou majitři změnit, tak je třeba AI overhaul den noc a i spaní počasí, nebo tak, možná to hrál znova, nebo jednou za dva vibe třeba. Uvidíme, no. Je to hra, kterou nemusíme periodicky platit a není v ní žádný FOMO, takže takový problém to není, jako třeba kdyby vycházely Battle Passy nebo Warbondy v Helldivers, což není vlastně FOMO, ale nechceš být potom overwhelmed, že se ti odemknou 4 na jednou. A ano, AIčko má i chodit spát v té hře, což by mohlo být strašně zajímavý na Metal Gear Solid Stubby Stubby Action. Takže jo. A víte, kdo na tohle ten úspěch zareagoval taktéž v Brně? Bohemia Interactive. Jakou paniku udělali? No jejich Xbox exkluzivní hra Vigor vyjde na PC tento týden. A já se směju. Směju. Protože jaký launch model vymysleli? Nejprve to půjde pouze za peníze, ale později to bude free to play jako na konzolích. Takže chcete mi říct, že free to play hra, co je na konzolích, si na PC budete muset koupit teď, ale potom bude zadarmo.
Co? Co to je vlastně? Bobby, to je bohemkářský extraction shooter. Je. Yeah. Studio Bohemia Interactive oznámilo, že jeho akce Vigor dorazí na PC ještě tento týden, konkrétně ve čtvrtek 16. května. Pozítří. Já chci Armu 4 vyhovaďáci. Oznamte ji už, je ten správný rok. A, Slav.sk sleduje Dark Twitch. Klik. Jak už jsme se dozvěděli dříve, odstartuje v Early Access na Steamu a nejprve bude k dispozici jen pro zakoupení takzvaného Reinforcement Packu. Později bude titul k dispozici v coby Free to Play. Jesus. Více informací najdete v archivu. Ne. Já to řeknu takhle. Bohemka, taky nějakých 15 minut od Madfinger Games, oba jsou v Brně. Není to jenom na Xbox, bylo to i na PlayStation, na Switch. No prostě peasant game, for peasants only. Bohemka vidí masivní úspěch PC hry Greyzone Warfare. Bohemka, proč jsme Vigor nevydali na PC před lety? Je to jedna ze záhad lidského života. Pravděpodobně měli nějaký exkluzivní smlouvy, co si budem. Ale teďka jsou v prdeli, protože já nevěřím, že Vigor, který mi přijde jako extrémně nezajímavá hra. No jen podívejte. Jestli se mi povede dát dobrý bitrate. Proč hrát tohle a ne Greyzone Warfare? Důležitý je nehrát Tarkov samozřejmě, jo? Takže, hej, pokud z Tarkovu přejdete na Vigor, all power to you. Jako, asi to má větší mapu než Greyzone, možná. Postapo, Norsko. Also third person, wonky action. L-stopat, nadbliad. Ale full auto pra... Je to spíš takový PUBG, no. A to já fakt jako nechci. Je to bohemkářský extraction, battle royale věc, no. Oh, body hopping, ja, tohle je garbage, it's shit. Zvuky vypadají hrozně, zbraně vypadají hrozně, animace vypadají hrozně, proč? Proč? To 7 Days to Die jsme říkali bokem, video jsem na to dělal, ale ano, bude to venku. Jo, ještě ten Arena Breakout, to mi taky někteří lidi říkají, to mi taky brutálně nezajímá. A je tady crafting, jsme Fortnite, brácho. Proč? Ne, každá hra musí mít crafting! A pak je tady tohle a já. You've just completely lost me! Ale soundtrack dělá Dominik Svoboda, alespoň podle toho grifu, takže hej, to je cool. A už umírám cringem, já už umírám cringem, tohle je cringe, tohle je Warzone, vole, tohle je Call of Duty. Táhni z mýho monitoru, nechci. A bohemka je od toho, aby dělala armu a nic jinýho. Tečka. A doteďka jim nedochází, že všechny jejich ostatní projekty jsou suboptimální. Sadly. Silika. Pozor, to nedělá Bohemka, to dělá jeden člověk, kterýmu Bohemia dala inkubátor program. Jo, Silika není Bohemia Interactive hra. Je to jeden člověk, již Marek se jmenuje, že jo, co dělá pro Bohemku. Víme, jestli autoři chystají do budoucna nativní PS5, jak nativní? Jste mi tady psali v chatu, že to na PSku je? Na 4, ale protože je to tak starý. Aaaa, ty hashtagy, česká FPS Norsko postapokalypsa. Ne, děkuji. Tak proč se tady ptá, jestli to na PSku je? Maybe he's just retarded. Maybe. A to je všechno pro dnešek na Game Marshall, tak se připravte, drazí přátelé, na regresivní zprávy, které začnou ve 9:45. Opakuji, ve 9:45. Já jsem ani nepřipravil Wall of Fame. To je moje chyba, protože jsem spěchal předtím. Vignor, ano, let's Vignor the game, takže rekapitulace v rychlosti. Homeworld 3 je sračka, hráči to nenávidí. A. Kša. Regiments, Winds of Change se blíží. Jako data tady s Čechoslovákama proti všem.
Morta je naspeedovaný GZ mod, teda standalone hra. Dále, Trench Tales vypadá jako cool simulator Death Corps of Krieg. Tady máte Kickstarter. Star Miner vypadá nudně. Mechabellum je kravina. Blíží se release Warna, to je dobře. Greyzone, happy. LOL, vigor. A nyní ty lidi, co sponzorují Tark. Za 3, 2, 1, teď, pohleďte, tada. A pak ještě nakonec, kupte si moje nože, kupte si můj merch, dejte si dobrý pití a uvidíme se ve 9:45 na degresivkách. Bye!